Čau, u nového videa. Dneska tady máme Velču. Teď jsem pokradáka. No máš tady, že mi dneska malem zlomila hlavu. No to byla padra. Tak lidi, a můžete na tohle dát like a já vám něco ukážu. A teď jakože pojď. Tak, dívejte. Tada, vidíte, jsem to, poboha. A já vám ještě, ať se jdeme spít. Tada, vidíš, tak to už nebylo. Lidi, tak já vám ještě ukážu. Tak jdeme za Velčou. Jsme zase u Velči a Piška doma. A to je Velče. A taková je úplně špínavá tady. Čunětka. Tak tě budu vidět na YouTubeku. Diváci. Diváci se budou dívat. Tahle písnička si to... Dívej se. Ne, budu se dívat na ní. Tak dívejte se ta Velča. Tak tam máme Velču. A Velča chodí poprvé do první, ale chodím už do první, druhé, čtvrté třídy. A Velča ještě do první, no, ona chodí už do druhé. No, Velča už chodí do druhé. A Velča 8 je 9. A nevím, proč chodím do čtvrté, mám jí 10. Pipa uvání. Tady jsou. A víte, že děsivej to je kočka. Pomoc, to je kočka. Pomoc. Já mám takové sladovní videa, co mám pořád na YouTube. Je to tak sladovní. A je to taková prostě pohodě, to napí. Není to sprosté. Ale nemá se to dělat. Ale je to hlavně uholek. U kluku to nemá. Hej, černá kočka, černý pes. Ty klása! Ty... Pojď. Baby. Teda vlísknu jednu. Hej, dáme telefon. Tak dejte like a oblej.